stále, já mám to vysvět, jak se vyrábí zvon, a když tam ten zvon má kolem sebe takový kudýř, ale kdybyste ho nechali tak, tak by se tam ta, to by se roztrhlo, jo? Či oni vezmou celý ten zvon, tak jak ho udělají, i s tím kudýřem dají do země a udusávají kolem furt lidu, jde na to, a další, až lidi jde sem, protože se tam nesmí na to šlapat. No a pak se to odpichne, aby několika minut se vleje do těch zvonů, protože nikdy se napíchává jenom na, třeba na 500 kg, vždycky dělají víc, jo? Takže by se to napovídlo jenom, no, dělají třeba 3-4 zvony, ten pernem třeba dělá 10 zvonů, to se odpichne a pak ten zvon musí chladnout. Chladné, nejmenší zvony chladnou kolem pár dnů, 3-4, 5 dní týden a některé velké zvony 3 týdny, jo? To musí chladnout. Robí tam ty roboty, no. Normálně to já tomu věřím. No ale... Dobře, mám to dělovat, že to mluvím opravdě, všechno. Vyjdeš bez roboty. Vy to vyjdeš bez roboty. Vy to vyjdeš To znači to. Necháš to? Jinak se ptejte už teď, pokud jsme u té pece, tak se ptejte, platě otázky, není problém, já nebo pan Felčický, tady pan majitel, vám budeme odpovídat. Ptejte se, na co chcete. Třeba teplota. Kolik myslíte, že je teplota v momentě toho odpíšu? Ne, to znamená. 11.